Strana 5, cvičení 2, přečteme si zadání. Dopente čísla, která jsou vyznačena na číselné ose. Tak, jak jsem předpovídal u cvičení 1, už je to tady ta číselná osa, která je od nuly do jejda, ano, 1 miliardy. Jak jsme si to tam říkali, co? Je znázorněno pomocí těch delších čárek, takže to budou 100 miliony, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, ano, 900, 900 milionů samozřejmě, já jsem si to zkracoval, a ty kratší čárky budou tedy po 10 milionech. Takže 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 milionů, tak, 80 milionů, 80 milionů. Osmiciferné číslo. Tak 100 milionů, 200 milionů a dvě čárky zatím 220 milionů. A já si myslím, že teď už byste to zvládli sami, takže si na chviličku přerušte video, nebo aspoň podobu, po co budete pracovat na tomhle cvičení, no a potom si ho zase zapněte a podíváme se společně na řešení. Bez vám. Tak, jak jste pracovali, jak jste postupovali dál? 200 milionů, 300 milionů, 310, 320. Milionů. A někdo si tohle cvičení mohl ještě stížit tím, že nešel po pořadě, ale šel na přeskáčku. Takže pojďme přeskočit třeba sem k F. -ku. Takže 300, 400, 500, 600, 700, 700, tady ta delší malinko je 50, 760 milionů. Budu na D. 3410 410 milionů. 410 milionů. Tady se člověk hned zaplete do technul a vemu až H. To už je skoro u konce. 950 milionů. Ještě, že děláme ty mezírky, to se potom lépe čte. Vrátíme se k Ečku. Pozor, tady je to těsně před čím. 400, 500, a tady je 600, takže 10 milionů, předtímhle je 590. 590 milionů. No a už jste netrpěliví a tady to je 860 milionů. To byla druhá možnost neřešit to postupně, ale na přeskáčku, tím si to lépe prověřím, moji znalost. No a podíváme se na řešení. 80, 200, 300, 400, řešíme, řešíme to správně. Tak fajn, co vy můžete ještě udělat k tomuhle, udělat si podobnou slepou Osu od 0 do 1 miliardy, no a vzájemně se můžete zkoušet, jeden může ukazovat na číselné ose a druhý může ukázané číslo pojmenovat a taky zapsat.